5, 4, 3, 2, 1, jedem. 80, levá 2, pravá 2, řeš, Vlásenka. 150, pravá 7 dlouhá, bordel bláto. Pravá 7 dlouhá, bordel bláto. Levá 3 plus, váže horizont naplno. Horizont naplno, 80, horizont 50, levá 5. Levá 5, 80, pravá 3 plus, váže levá 2 přes horizont. Levá 2 přes horizont, 50, levá 2, 50, odboč levá 8, za balík, šoto. Do pravé 7 za balík, pravá 7 za balík, levé 4, 80, rovnej, pravá 2, 50, levá 4, levá 4, 50, horizont naplno, váže levá 2 dlouhá přes horizont, stop, pravá 4 za balík, pravá 4 za balík, váže horizont naplno, 80, pravá 4, váže horizont, levá 2 přes horizont, 100, levá 4 plus přes horizont, váže levá 3 probrzdí, odboč pravá 7, šotor za balík, odboč pravá 7, šotor za balík, 50, pravá 2, 200 rovnej, pravá 2 přes horizont, do levé 2 u stromu, pravá 2 přes horizont, do levé 2 u stromu, levá 2 u stromu, 150, pravá 8 na konci plotu, pravá 8, 80, levá 2, pěkně, levá 2, 100, horizont, levá 2 přes horizont a 100, pravá 4 vnitřkem bláto, pravá 4 vnitřkem bláto, 80, pravá 5 vnitřkem bláto, pravá 5 vnitřkem bláto, 100, levá 4 přes horizont, 200 rovnej, na horizont a levá 1 přes horizont skočí. Levá 1 přes horizont skočí. 100. Horizont naplno. 100, pravá 2 probrzdí. Horizont odboč, levá 8 na paneli. Pravá 2 probrzdí. Horizont odboč, levá 8 na paneli. Levá 8 na paneli. 200 rovnej. Retarder zleva. Retarder zleva. Tohle je jáma, bude. Či co? Tohle jáma bude. Retarder zleva. 50. Pravá 3 bláto. Pravá 3 bláto. 200. Probrzdí pravá 2. A 30 odboč leva 8 neřeš úzká nadjeď. Pravá 2 probrzdí a 30 odboč leva 8 úzká nadjeď. 150. Pravá 3 přes horizont. Pravá 3 přes horizont. 50. Levá 3 plus do pravé 2. Levá 3 plus do pravé 2. 100. Pravá 5 trávou. Pravá 5 trávou. 30. Pravá 5 plus bláto. Pravá 5 plus bláto. 100 horizont. 30. Pravá 3 úzká obrubník. Pravá 3 úzká obrubník. 50. Odboč levá 9. Odboč levá 9. 50, váže pravá 4 plus 50, odboč levá 8, levá 8 do pravé 7 za kapli, do levé 4 plus dlouhé, levá 4 plus dlouhá, 50, pravá 5 za zábradlí, pravá 5 za zábradlí, váže levá 2 drž, 150, pravá 4 přes horizont, pravá 4 přes horizont, váže horizont naplno, 100, pravá 2 drž, neboj, 200, levá 5, když se podaří zabrzdit. 50, pravá 4, 5, pravá 4, 80, levá 3 přes horizont, levá 3 přes horizont, 80, levá 5 minus úzká, levá 5 minus úzká, 30, levá 6 u svodidel. Levá 6 u svodidel, váže pravou 3, pravá 3, 50, pravá 6 široká, pravá 6 široká, do levé 5 plus široká. Levá 5 plus široká, 150, pošli to tam, pravá 5 plus, váže levá 4 plus přes horizont,
levá 4 plus přes horizont, 100, odboč, pravá 8 do brány, kostky, bacha na ty kostky, Jo. pravá 8, 50, levá 8 za balík, levá 8 za balík, 100, pravá 4, levá 3, vlásenka, 50, pravá 8, šoto za branou, pravá 8, šoto za branou, 100, horizont naplno, 80, levá 6, šoto za balík, levá 6, šoto za balík, do pravé 5, utáhne 7 za mostem, pravá 5 a utáhne 7 za mostem, 100, levá 2 dlouhá, výborně, levá 2 dlouhá a 150, odboč levá 7 na cestu bordel, levá 7 na cestu bordel, bordel, 200, levá 4 přes horizont, levá 4 přes horizont, levá 4 přes horizont, váže horizont, levá 4 přes horizont, váže horizont, 20, pravá 5, 6 na 2krát, pravá 5, 6 na 2krát, pravá 5 a 6, do levé 4, 30, brzdí levá 6 za barák do úzka, váže levá 2, 50, pravá 5 plus, pravá 5 plus, pravá 5 plus, pojďme, cíl, 6.18, ještě o 10 vteřin, lepší pohled, to bylo dobré.